nějaké třeba slyšel, nebo já nevím, jaký vy si to máte. Jo, určitě lepší než předtím, že tady jsem nacedla, to je asi lepší. Nemůžím to nějak. Dneska je zase jim počasí, tak nejde. To je těžší, jo. A tak u vás bych tu rezonanci a potom, když ještě vlastně ty cvičení, ty artikulační děláte, tak opravdu tak je, samozřejmě, když je třeba člověk sám, nebo jsme se znali díl, tak opravdu přehánět. Jo, spíš si to všechno přeartikulovat a jo, aby si ty svaly prostě pronosílovaly. Takže já myslím, že tam jenom si tu rezonanci jako trošku dotáhnout, což je fajn, myslím, že to je dobrý. A ta artikulace, tam jenom to, co jsme si řekli, Štěpánka, jo, a tam zase, když jsou prostě ty artikulační věci, jít do toho dravějc, jo. Spíš emocí, než jakoby hlasem. Nechtějte to slyšet, jo, aby to prostě najednou slyšel velký hlas, ale ono třeba to pip, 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 papa může být jenom na dechu. Tady jde o to, že si vlastně masírujete svaly. Není to o tom, že prostě tady jdeme, aby nás celý barák slyšel, že děláme pipi. Jo, to už je potom zase cvičení na sílu hlasu a to už opravdu, až když se člověk si ten hlas a to všechno dá do pohybu a trošku to procvičí. Tak. A můžu si, jak jste říkal, že vlastně ten dech jakoby mám dobrý a že vlastně třeba když se rozezní ten hlas, tak na to jsou ty rezonanční cvičení. Ale dneska tu rezonanci vám to šlo jako mnohem líp než včera a jenom jde o to, aby vám to neučilo nebo aby, nebo nezapadalo, aby to konkrétní, jo, to maň, aby jste neučila, aby smyslu maň. Strašit, nebo divíte se, nebo je něco úžasného. Jo, to úplně stačí. A jako pomůcka zase dát si čelo do dlaní, nebo když si dáte čelo normálně, to ještě zkusím, jenom si dát a opravdu jak ze spánku, nic se neděje, stačí jenom maň a posílejte to m do čela. Opravdu jak se unavení a ze spánku maň.